a Indiáni vstoupili aktivně také do druhé 20-minutovky. Obrovitá postava Matyáše Kantnera k nepřehlédnutí. Přítelského bomba, která končí v síti. No a Karel Vejmelka teď, co si naznačuje sudímu, že ten kotouč byl tečovaný možná vysokou hokejkou. Byl to střítezký, který střílel ten puk, jednoznačně někdo ještě tečoval. Kdo pak to byl, to uvidíme z opakovaného záběru. Tady se můžeme podívat na tu přihrávku na modrou čáru střítevského bomba. No a z tohoto pohledu jsme doopravdy neviděli, kdo byl tím posledním hráčem, který se dotkl kotouče. Teď bychom měli být moudřejší. Střítevského rána a zase nevidíme. Tak vypadá to, že to byl vlastní gól Karla Vejmelky. Možná od té vyrážečky se kotouč dostal za Vejmelku. No, vypadá to tak, Honzo? Vypadá to skutečně jako vlastní gól. Nicméně Robin Šír si ještě přes komunikátor vyžádal spolupráci s videorozhodčím. Jde o hodně samozřejmě. Je to na pokyn gólového videorozhodčího, že se situace musí ještě přezkoumat, takže ještě nepošleme Plzeň do vedení 3-0. Tak je fajn, že moderátor zápasu všem divákům tady na stadioně řekl, o co se teď hraje. A skutečně z tohoto pohledu vidíme, že to byl Karel Vejmelka, který si sám srazil tu střítezského ránu do branky. Výborná práce Filipa Suchého, který clonil Vejmelkovi. Ten, ačkoliv se snažil odtlačit plzeňského forwarda, tak nakonec se na to sám doplatil. Plzeň povede 3-0. No, já už jsem říkal, že nebudu žádné takové soudy dávat, ale teď bych byl skutečně hodně překvapen, pokud by tomu bylo jinak. Je to sudí Roman Mrkva, který teď čeká, až mu bude sděleno, jak pak to dopadne. Ve Vítkovicích stále Karlovy Vary vedou 2-1 po té rozdílové trefě Ondřeje Beránka. Duel, kde se momentálně hraje 38. minuta. Máme jasno. 3-0 pro Plzeň. Gól potvrzen. Takže Matěj Střítezký dává gól ve třetím utkání za sebou. Pavel Musil, ačkoliv jeho průměrný čas na ledě v těch pěti plzeňských zápasech atakuje 19 minut, tak stále čeká na první gól. Je to gól v oslabení. Filip Suchý je hráčem, který si rovněž odnese kotouč z tohoto zápasu. I on je premiérovým extraligovým střelcem. Tak dnes už je to druhý gól. Vlastně Filip Suchý je tím střelcem branky číslo 3. Ale ten kotouč nevím, zdali si vzal, protože původně to byl Matěj Střítezký, takže ten puk si troufnu tvrdit, že nemá. Teď určitě, ale ten puk chtít bude. To byla krásná kombinace, kdy ve třech dokázali plzeňští vymotat trojici brněnské Komety a znovu tak Indiáni odskakují na rozdíl dvou gólů. No, není to klasický gól v oslabení, většinou je to z breakových situací nebo třeba v situaci jeden proti jednomu, ale tohle bylo přečíslení 3-2.